Dobrý den. Vítám tady herečku Kamilu Janovičovou z pohádky Tajemství staré Bambitky 2. Dobrý den. Chtěl jsem se zeptat ohledně té pohádky. Musela jste jít na konkurs, nebo si vás režisér přímo vybral? Teďka u toho druhého dílu, u pokračování Bambitky, to už si mě vybral, protože jsem hrála v jedničce a v ten první díl jsem udělala konkurs. Děkuji. Přijde vám zajímavější, kdybyste to měla porovnat, natáčení pohádky nebo filmu? Pohádka je taky film. Ale ta pohádka je lepší, nemůžu říct lepší. Pohádka je jiná tím, že ta stylizace je větší, takže já teď nevím, jak to říct hezky, ale je to pohádkovější, takže se to i hraje jinak. To je pravda, děkuji. Jak jste vůbec přišla na to, že byste mohla být herečkou? To je tak dávno, že si to nepamatuju. Já jsem prý svým rodičům řekla v 5 letech, že chci být herečka. Ale jak mě to napadlo, si nepamatuju. To nevadí. Jak se vám spolupracovalo s panem režisérem? Bylo všechno v pořádku? On tady dneska je, takže musím říct, že ano. Dělám si srandu, pracovalo se s ním skvěle. Dobře. Máte nějaké plány do budoucna? Máte nějaký nový cíl? Já mám angažmá v divadle. Pracuji v divadle v Ostravě, takže úplně na druhé straně republiky a jsem hlavně divadelní herečka. Ty filmy točím spíš jako zábavu, než že by mě to živilo, protože netočím tak často. Spíš pracuji v divadle. Moc vám děkuji za rozhovor a držím vám palce do budoucna. Moc děkuji.